Ahoj Broňa, vítejte zpět u Dark Souls 2. Máme klíč, našli jsme v železné pevnosti klíč, úplně na začátku vlastně, tam jak jsem zhebnul, když jsem pro něj šel. Summon sign. Proč by ne? Přidáme svoje. Ten klíč je tady od těch dveří. Na salamanci. Nepříjemný potvory. Si chápete, že tam nikam nepospíchám a nehodlám s nima bojovat, když jich tam je víc najednou. Aleluja. Au. Come out.
tady je mimochodem ta... Tady jsem sebral na začátku hry ten meč ohňovej. To je... Tam byl ten salamandr, který plive oheň. Sebral jsem nějaký Great Shield. Rebels Great Shield. Wow. Pěkný defenses. Špatná proti fyzickým útokům, ale proti ostatním pěkná. Štít Rebela Reima. Reim a Velstát, dobře známý jako pravá a levá ruka krále Vendrika. Dokud jejich Dokud proti sobě nezačali bojovat a Reim byl prohlášen za traitra, za zrádce, omlouvám se, traitra. Ač je čeština. Že na krku je viditelně critical hit spot, beru tam víc života než kdekoliv jinde. Ještě jeden je po něm. Dobrý. Tohle je prsten na odolnost proti ohni, Flame Quartz Ring. Já myslel, že to je díra dolů, o patro níž. Hele, stane se. I takovýmhle způsobem se dá odsud dostat. Ale pokud byste se chtěli normálním způsobem odsud dostat, tak tou cestou, kde byl ten meč. Ten ohňový meč. Hawkring. Hawkring mi nic neříká. Jo. Zvyšuje dostřel šípů.
behind you. I'll be around if you make it back. Další věcí v Iron Keep byl jeden ten bonfire, který jsem vynechal, kterýho jsem říkal, tam nechoďte. Protože se nebudete moc vrátit do Iron Keep. Jinak než zase samozřejmě teleportem sem byste se sem mohli vrátit, ale já jsem chtěl pokračovat v Iron Keep, tak... jsem ho vynechal a teď na něj přišel čas, když už máme Iron Keep za sebou. Vedle. Yeah, I thought so. Brnění Ironcladu, je boží. Brnění, které nosili Ironclad vojáci, poskytuje obrovský brnění, ale je tak těžké, že vyžaduje obrovskou sílu, abyste ho mohli nosit. Mimochodem dole vidíte 28 na samotné to brnění. Tito vojáci byli vytvořeni starým železným králem. Jejich život byl dán očarováním jejich duše. Ale teď jsou pouze prázdnou železnou nádobou. Kdysi starý král mohl objevit tajemství s pomocí jeho obří duše. Zase je to vazba na jedničku, pravděpodobně je to jeden ze čtyř králů. Ale byl sveden na cestí obrovským bohatstvím a stal se vulgárním požitkářem. Ubohým požitkářem. Tohle brnění má speciální efekt, nefungují kritické útoky. Ale vypadá teda příšerně. Těžký jako blázen. Nezabíjí se nikde zas. Belfry Sol. Sol znamená slunce. A my jsme měli mapu s názvem Belfry Luna, jestli si vzpomínáte. Měsíc. Tam seděl takový ten trpasličí pošuk a mluvil o lásce mezi královnou, mezi princeznou a princem. Měli tam dva zvony, každý na svém místě, každý ve svém království, a zvoněním si jakoby vyjadřovali lásku, která nemohla být naplněna. You want
A další pošuk, který prakticky říká to samý. Join the Bellkeeper Covenant. Radši jo, nebo mě zase budou pronásledovat. Zase stoupím a bude po mně. Odblokuj se! Jsem zase zůstal loknutej a... Tam co jeden je. Jestli si vzpomínáte, tak tam byly takovýhle černý démoni, nebo jak to nazvat. Auč, ne, odlokovat jsem se chtěl. Ne blíž k němu, ale dál od něj. To je zajímavý čeče, předpokládám. Ach, kredit jsem chtěl, když už stojí zády. Tak. Jo, útok prošel zdí. Viděli jste to? Tady čestný způsob boje. Máš za to. Ring the bell. Nemusíte sem do té části mapy vůbec nemusíte chodit. Přece vás o to neochudím. Ouch, ten má tu trojitou kuši. Witch Domino Mask. Neznám. Taky pěkný, ale. Ups. Invaze. Vypadá jako nějaký cheater. Dobře, no tak jo. Sestus, on používá sestus.
jo, no pytle, tady kolik vás tady je, sakra. Doufám, že ty černý nepůjdou. Nepůjdou. Tohle není dobrý. Kdyby tady byly jenom ty černý, tak si s ním poradím, ale... To se nedělá. No. Aspoň co jsem viděl jinde, je dobrým zvykem neutočit od jejich víc najednou, nepřátel. Nechat toho chudáka, který tam je sám, se může všem postavit postupně, ne najednou. I'll be around if you make it back. Si zpátky vzít svůj kavenec slunce. Vedle. Taky vedle. Vidím na vás, když je nemáte rádi. Zkusím Belfry Sol ještě jednou, ale... Jestli se tam zas objeví nějaký dva lidi a to další NPC, tak nebude mít moc cenu zkoušet. Ups.
prťavej a nebezpečnej. A jsem se zasek mezi dveřma a nemohl jsem ho trefit. I'll be around if you make it back. Oops. Nakupuje šípy, kupuje šípy. Bacha na prachy. Za ten vidíš. Tohle další malý prděla, už mě zmerčil, dobrý. Čarodejnice mě ještě nezmerčila. Je taky dobrý. Switch. Okay. Rytíř a čarodějnice jsou pryč. Hodnej. Pokud vám to přijde nečestné a nesportovní, máte úplnou pravdu.
jste chtěli zpátky, tady je žebřík nahoru. Demolition, kouzlo. Nevidím nic, co by sem nepatřilo vysloveně, co by bylo podezřele jiný. Jsem nějakou věc a teď nevím, kam se zařadila. Ještě jednou rychle, ale pak se na to kašlu, nemá cenu 100% nic, co bych používal, ale ten název mě zaujal. Jo, já mám vlastně ještě ten Ember. Tak. Tu věc, kterou jsem našel. Černý, kde je. Když mám ještě ten Ember. Uhlík. Tak ho dáme tam, kam patří, tomu, komu patří, tomu, kdo ho chce. Flynn, Flynn, I'm Macduff the Blacksmith, so hand that ember to me. Takže, right, co od nás? You imbecile. Nazve nás imbecilem, ale... What a marvelous ember. You've got stones, I pray. Give me stones, and I'll fortify your gear. Takže, kromě toho, že to je normální obchodník se zbraněma, Royal Kite Shield, 100% obrana, kolik stojí? 2400. Dík. Tak, to co on umí především, je tady Infuse Weapon. Můžete vzít zbraň a pokud máte různý ty Magic Stone, Raw Stone, Bleeding Stone a tedy, můžete jim přidat nějaký efekt. Vidíte, že té zbraní sníží ta základní síla, ale přidá se jí navíc nějaký efekt. Já to nepoužívám. Flynn. Dear Flynn.
Královský štít ve tvaru draka. Železný štít, který je dáván rytířům. Není na něm nic speciálního, což je přesně ten důvod, proč byl jednoduchý na použití a pravděpodobně je to i důvod jeho popularity. Lidé se velmi vzácně shodnou na tom, co je podstatou kvality, ale široká popularita těchto štítů ukazuje, že jsou i výjimky. Nicméně, my máme druhou cestu za sebou. Druhou duši bosse máme. Obří. Je čas změnit trasu. Broňa se loučí zatím. Ahoj!